Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, naše Amálka, hodně štěstí, zdraví. Všechno nejlepší k narození. Ať se ti líbí Vaško, ať máš samé kamarády. A ať si zase společně užijeme akvapárk. Pusínku. Mačko, tady máš. Hezký popřát, maminka jde. Všecko nejlepší ke tvým 4. narozeninám. Hodně štěstí, zdravíčka, ať nemáme rýbu. A hodně lásky, hodnou maminku, hodného tatínka a hodně moc kamarádů ve školce. Všechno nejlepší. Hele, když chtěli popřát. Tady máš dárek ještě. Ještě tatínek. Tak Amíčko. Ježiši, tatínku. Amélie, moje miláčko můj. Všechno nejlepší ke 4. narozeninám. Jsou ti 4 roky. Ať jsi pořád tak úžasná, náš miláček. Pusínku? Co to je? Co to tam je? To můžete rozbalit s Nikolkou. Kája a bambulaček majšou. Přijedou do Děčína. Já se kouknu, jak A půjdeme na ně. Bambulková show. Děčín 25.2.2024. Začíná to 14:00. Čtvrtý stupeň. 4 stupenky. Takže to je i pro nás Nikčí. Nevěděli. Tak to vytáhni. Tady to. To vybírala Nikolka. Vybírala jsem si to já. Takže trh. A mísku, zkusí rozbalit tohle. Dobře, tady jdeme na to. Začne ruškový kostýmek a brčky na párty. Brčky na párty a ruškovej. Tady ještě máš křivýlka a ty kadýlka. A ty tam si rozdělej tak další. To jsem ti namalovala já. A Nikolka ti obtiskla ručičku jako dárek. No to je hodná, viď? Děkujeme, Nikolko. Tady ještě máš. A další dostaneš až tady budu bavit. Tam půjčky. A Niku, tak ty nechce Wow. Tady to jsem ti vybrala já. A koukej, počkej. To máš malování. Fixkou. A tohle je locika, Amínko. To je malá locika, panenka locika. A místko, koukej. Já jsem to z toho věrovala. No, to. Jde venku? Ne. To tam drží nějak pevně. Ty ne. Tak kde pak je dárek schovaný? Schovaný. Samá voda. Tady ne. A ne. Hledej, hledej. Kam se tak schovávají dárky? A ne. Víš, hledej. Hledej, hledej. Já to asi vím. Všechny tady. Ano! Máš tam ještě nějaký malý dáreček? Dáreček. Ty jo, ty tam víš, ale víš. Takže ti dobrý
přijdu. Já bude, já to vím asi. Teda to jsou dárky. Šaty! Nový šaty! Ještě něco tam bylo. Pikachu náplasti. A my to až když mi odřeli koleno. To jsou náplasti na běhu. Co to je? Co to je? Wow! Já se pícnu. Já si tyhle šaty. To je mi úplně jasný. Krátký Já mankáme. si šaty. Líbí se ti? Jo, a chci takhle. Tak ještě rozbal ostatní a pak si když no, tak přečti. Ještě tam něco je. Až to šel. A dobře, kalete. Ještě rozbal. No ty jsou krásný. Doba! Ty jsou krásný. Ty nebudeš vědět, co dřív. Víš? Ne, to jsou další šaty. A tam. Suknička. Suknička. No. Ale si to máme potřeba. Kačnáček do lásku. Pro hezký holky, jo. Dobrý jsou! A ještě pořád mám pučínky. Pucínky, culínky. Líbí se ti? Pučínky. Běž se podívat do zrcadla. Líbí se ti? Ty jsi ňu. Ty šatičky jsou moc hezký. To ti vybíral takhle naše drážnice. Čau. Čau. No. Dává jaký moc hezká. No. A tady máš, počkej, na to máš tady sponky ještě, jaký tam moc hezký. To je na krv. To jsou tetovačky a míčpitivý. Tada! A ještě tady nečou. To máme spolu do vany. Dám to budíš. To je do vany budlínky smoulový. Až se Petra koupat. Tady je kůl. Líbí se ti dárky? Ami? Počkej, musíme zkusit ten dot. Přijdou hosti. Kytičku. Krásný Mímko. A co měla Agátka?
Ty jsi dostala Dostala vysvědčení, že jsi nám to neposlala. Ty jsou nádherný. Takový krásný šaty. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně Hodně štěstí, milá Amálko. Hodně štěstí, zdraví. Ten upřený pohled. Ten upřený pohled. A babička. Moje kočičko milovaná, ať si hodně zdravá, miluji tě nejvíc. Máme balonku. Hezký. Tak já mám tady tečka pláž. Brčka. Brčka. Děkuju. Děkuji. Já myslela, že si ji schovám, až dostanu. Jo, ty nejsi sebe. Nový kulička. Nový tličko. Hezký. To už jsem dneska dostala dost věcí. Nový píšak. To není na písek, to máš na kafe. Že budeš dělat babičce kávu. Jako. Jo. Co to je? Je to rtěnka, no. Já jsem písek, něco stavím. No, tak, nevím. Tak všechno nejlepší, to je narozená. Plně ti 3, jo? Ne, jo. Nebo 4? 4. 4, tak ještě jednou. Hodně štěstí, ať jsi ráda doma, ať jsi zdravá. Ať se ti líbí ve školce. A pusinku. A ještě babička tady. Aby se všechno nejlepší, hodně štěstíčka, zdravíčka. Ať nezlobíš hlavně Nikolku. No. Protože Nikolka je hodná a ty zlobíš, viď? Jo, a Nikolka mě někde pošumila. Oni se Ale. zuby zájemně. Tak tady to má. Ale volnovala jsem si dělat, že se na mě vyplázuje. Tady máš dárečky. A Nikolka, tady máš za vysvědčení, jo? Takovou krásný vízo. Další dárek. Taky ti gratuluju vysvědčení. Naše jedničkářka. Mami, krtek. Ale Nikolka. Mami, krtek Nikolka. Je Mami, zase. Já už tady to schovám, nech mi to pevně. Děkuju. Ta je krásná. Co to máš? Malenku, ukáž. Pane, jo. Ta je krásná. Mazlík. Ukáž. Co to je? A to jste připomněli malování. To je malování, vy. A ještě další dárek tam ještě. Další dárek. Pane bože. Já padám, vážený. Já padám. Madam, já padám. Honziku, co si dáš pití? Je. Wow, co to je? To je nějaký lák? Luděnka. Tak to si vezmu na tancování. Ale, Jak se říká? Nebo do školy. ale ani se mě neslyšel teda. A mísku, jak se říká babice a dědovi? Děkuji. Bude tam nějaká hračka v tom vajíčku. Myslím, že to naše bude. Opice. To uvidíme. Opice. Jako ty. Zdraví, Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milá Amálko, hodně štěstí, zdraví. Teď si spolu drčík, tak, jak jsme hotovi? Tak pozor, krajíme. Mami, a první bude pro mě. První bude pro oslavence. Počkej. A do druhé Ježiš, pro ten je mě. zase To veliký. je druhá nejmladší. Krásný. To je pravda, ano.
Tak malinký, jo, Nikulko? Dám ti. Dneska nejedla v oběd ani. Paní udělala to, tak dám hodně bodů. Fakt? Ale jo. Bombony. Nový tričko. Ty musel nový. To má lát mladší. Děda, si dešný Už to počil. Vypadáš jako čuluru. To co? To je Richard. Ne, opička. Richard. To se jmenuje Richard. Ježiši, co to je za opičáka? A tyček. Ježiši, krásný. Gorilka, hej, a ty jsi moc a moc potřeba štěstíčka, zdravíčka, všechno nejlepší, ať jsi veselá, ať ti sluníčko svítí nad hlavou a jsi pořád naše hvězdička. A tady máš něco, vy prej pojedete na hory, jo, tak to máš. A tady máš něco na rozbalování. A ještě máme vyřídit pozdravy od dědy Petra a od babičky Věrky, jo? Wow. Ono jde o to rozbalovat. Jo, ten Tomek, jako žínka, to se teď používá. Jo. Koukáš to? Koukám. A jí to vždycky to chutnalo. Také se I babičku Menšu. To je už taková velká náčenka. Čepička. Ne, to je moje. Já To je dáreček. Čajík nebo kafe? Nová švačina. Umytí. A ti můžeš umýt i tatínka někdy, víš? No, určitě. Je, velká. Ček. Děček voltářek. Knížka. Kešu, vidíš to těch věcí.